americká televizní pořadatelka amerických televizních novin. Paca pusu, Týna Mrgnová. Dobrý den, vážení. Hlásím se vám tady z překrásné zahrady. Ano. A chtěla bych vám tady v téhle krásné zahradě při té příležitosti uvést třetí díl cesty do Itálie. Takže, dámy a pánové, pohodlně se usaďte. Týna Mrgnová startuje třetí díl! Týna Mrgnová se loučí v časák! Dobrý den, tady Týna Mrgnová. Hlásím se z Německa. Welcome to the... Deutschland? Jo! Deutschland! Hlásím se vám z Německa. Nálady jsou pozitivní, takže to je důležité. Pardon. Hlásím se z naší cesty do Itálie. Další zastávkou bude Rakousko. Po Rakousku bude Švýcarsko a po Švýcarsku konečně Itálie.